Bigé. Začínal jako obyčejný Minecraft youtuber, ale když ho předali na youtuberský Minecraft server Miner, tak raketově stoupl. Ale pokud si Bigého spojujete jen s tím týpkem, který byl za záminkou rozpoutání Miner dramy a reakčním streamerem, no tak doporučuji si zkouknout toto video, protože startuje video, kolik YouTube kanálů má Bigé. Jo, hlavním a prvním YouTube kanálem je Bigé. Na tento kanál dřív natáčel jen Minecraft, ale pak se z toho stal dokumentární YouTube kanál. Třeba mě osobně se tento YouTube kanál hodně líbí. Mám ho asi z těch jeho kanálů nejraději. Na tomto YouTube kanálu nazbíral víc jak 290 tisíc odběratel v době točení tohoto videa. Jeho reakčním YouTube kanálem je taky Bigé. Musím uznat velmi originální nápad. Na tento YouTube kanál nahrává videa neboli záznamy z jeho streamů, takže reakce na různé věci, což je trochu trapas, je jeho vedlejší YouTube kanál. Má víc než jeho hlavní YouTube kanál, což OK. Na tomto YouTube kanále nazbíral za ty 4 roky víc jak 310 tisíc odběratel. Přesněji v točení tohoto videa je to 310 tisíc. No musím uznat, že čím dál jsou ty názvy lepší. Už jen čekám, jak si Bigé založí YouTube kanál. Zase Bigé, furt Bigé, proč Bigé, cože Bigé, ještě Bigé, ještě jednou Bigé a tak dále. Takže pokud na to Bigé děláš reakci, no tak si hned teď ty kanály založíš. Díky. Na tomto YouTube kanálu momentálně točí Miner Plus. Má na tomto kanálu momentálně víc jak 85 tisíc odběratel. Tak dejte odběr, ať máme taky těch 80 tisíc odběratel. No jelikož má Bigé jen 3 YouTube kanály, tak toto už je konec tohoto videa. Dejte like, co třeba takových 20 lajků, je to hodně, ale pojďme do toho. No, dejte odběr, snažíme se dosáhnout 1 000 odběratel. No a u dalšího videa zase čau. I'm gonna hide behind my bedroom door. Crayons on.